poslechněte o jednom opravdu hlubokém lidském příběhu. O příběhu Věry Sosnarové, která 20 let žila v ruském gulagu. Když se v roce 1965 vrátila, vážila 37 kg. V tehdejší Československé socialistické republice musela o hrůzách gulagu mlčet. Co tam zažila, neřekla ani svému muži. Tak se bála státní bezpečnosti, která ji sledovala a pravidelně vyslýchala. Věře Sosnarové je 83 let a po dlouhých desetiletích promluvila o životě v gulagu. Dnes se s ní můžou setkat i lidé v Českých Budějovicích. Pedagogická fakulta Jihočeské univerzity zve na besedu s Věrou Sosnarovou studenty, ale také veřejnost. No a my jsme do studia pozvali Veroniku Dubskou, která už téměř patří do rodiny Věry Sosnarové, žije s jejím vnukem a studuje na Pedagogické fakultě Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Dobré ráno. Dobré ráno. Věra Sosnarová odjela s transportem do ruského gulagu už ve 14 letech, a to se svojí sestrou a maminkou. Jaký byl důvod? Důvodem toho odjezdu vlastně byla emigrace maminky Věry Sosnarové, která byla původem ruská. Ona ve 14 letech po první světové válce emigrovala ze Sovětského svazu. Potom vlastně, když po roce 1945 vtrhla do Brna Rudá armáda, tak měli seznamy vlastně těch lidí, kteří opustili Sovětský svaz a vlastně je považovali za zrádce. Tudíž Věru i její malou sestru vlastně Naďu, které bylo zrovna 9 let, a maminku naložili do dobytčích vagónů a transportovali na Sibiř. Vlastně, co mi babička přítele vyprávěla, tak už i ta samá cesta byla hrozné peklo, protože tam znásilňovali, bylo tam různé ponižování, trpěli hladem. Co se dělo v gulagu? Jakou práci tam měla na starost? Tak co mi vlastně vyprávěla, tak v dnešní době si to asi nedovedeme ani představit. Byla to práce v ohromné zimě, 12 hodin denně. Vlastně byly to nucené práce v lese, hlavní náplní bylo kácení stromů a bylo to v nelidských podmínkách. Jo. Člověk nesměl polevit, protože jinak mu hrozila smrt. Tady vlastně zažila paní Sosnarová to, že i prodělala tyfus a ostatní museli jakoby chránit a krýt ji, aby vlastně vůbec přežila. Věra Sosnarová promluvila o gulagu až po 30 letech. Teď ze svého rodného Brna jezdí na besedy, píše o svém životě. Mluví o tom také doma? Ano, mluví o tom doma. Vlastně pokud, když ji navštívíme, tak se vždycky rozpovídá, řekne nějaký vlastně poutavý příběh. Ale co mě asi nejvíce zaujalo, co mi kdy vyprávěla, až jakoby mě z toho mrazí, tak je, když asi 3 měsíce potom, co přijeli do gulagu, tak se vlastně probudila v noci, protože měla nějaké zlé tušení a nad vlastně její hlavou se objevila sekera a držela ji v ruce její maminka, která ji chtěla vlastně zabít, protože už se nemohla dívat na to, jak její dcery trpí. Skončilo to samozřejmě tak, že jakoby ostatní ženy maminku odvedly a ráno ji našli bohužel mrtvou ve sněhu. Těch příběhů je strašně moc a to bych nechala právě potom na paní Sosnarovou a na přednášku. 20 let v gulagu, dalších 20 let pod neustálým dohledem StB. Jak se to na Věře Sosnarové podepsalo? Tak já bych řekla, že ji teď jakoby vnímám tak, že si více užívá toho života. Ona neměla téměř žádné dětství, oni prožívali chudobu, nemohla kvůli tomu vlastně chodit ani moc do školy. A potom vlastně ve 14 letech úplně ztratila svůj život, tak si myslím, že se teďka snaží strašně užívat života, má ráda šampaňské, dobrou muziku a naplňují právě hrozně tady ty přednášky, které pořádá na vysokých školách. Vy sama jste se narodila už do demokratické společnosti, tak jak na vás působí vyprávění Věry Sosnarové? Ovlivnilo vás nějak? Tak určitě mě to ovlivnilo. Když se nad tím tak zamyslím, tak si určitě teďka víc vážím života, který mám, protože si myslím, že to, co zažila ona, to by nechtěla zažít nikdo z nás a jakoby strašně jí za to obdivuju, že to takhle zvládne. Děkujeme tedy Veronice Dubské, studentce Pedagogické fakulty, že nám trochu přiblížila příběh Věry Sosnarové. Naslyšenou. Naslyšenou. Beseda s Věrou Sosnarovou začíná dnes na Pedagogické fakultě Jihočeské univerzity v 17 hodin. Přijít může kdokoliv.